Přátelé, posílám vám pozdrav z Jeseníků. To, co se chystáme udělat, nazvu jesenické putování, protože se nebude jednat o klasické okruhy, na který jsem zvyklý prostě je dělat, ale bude se jednat o 4 různý místa, dohromady asi 45 kilometrů. Není to žádný trek, kde bychom museli chrtit jak blázni. Bude se jednat o takovou pohodu a budeme ubytovaný na 4 různých místech od pondělka až do soboty. Ovšem sehnat tady ubytování v této exponované obci, která se jmenuje Ostružná, to byla docela řehole. Původní plán byl ubytování v Ramzoví, ale to nám jaksi tak si nevyšlo, takže si do té Ramzoví zítra zajdeme pěšky. Pokoříme tady jednu horu, která odsaď není vidět, protože je tam schovaná za těma stromama. Jmenuje se Šerák, je to notoricky známá hora a odtamtať bude další putování směrem na Červenohorský sedlo. Počasí máme krásný, tak snad vydrží. Je tady krásně, nebe je tady takový modřejší, mraky jsou tady bělejší, tudíž je všechno kontrastnější, dokonce i ty stromy jsou tady o něco víc stromovitější. První místo, kde hodíme krovky, je tenhle ten útulný 4-pokojový penzion. Zaujalo mě tady jedno logo. A je to logo Skokana na lyžích. Penzion Parma. S panem Parmou jsme se tady setkali a mě to prostě nedalo, jestli to není náhodou ten slavný Skokan z 80. let. No, je. Je to on, velice příjemný pán a ten penzion je opravdu luxusní. V pravou chvíli se rozpomněli na své umění naši. Jiří Parma se o Vánocích během několika dní přeškolil z vyhlášeného stylisty na skvělého véčkaře. Na středním úzku byl po prvním kole 5. Větrný Pory ho však odvál až na úplný konec první desítky. Tady v závodě týmu začal jako Spartesu 118,5 metrů. Třetí nejdelší skok za Helvartem a Nieminenem. Českoslovenští skokani byli po polovině soutěže s velkým náskokem před Japonskem na třetím místě. A tady z hajzlíku výhled přímo na Šerák, na náš zejtřejší mezicíl. Co říct k obci Ostružna? Je tady jeden kostel, Zjevení Páně, několik penzionů, možná i obyvatel, přijde mi to tak, že je tady víc penzionů než obyvatel. A vlastně dá se dohlídnout od jednoho konce vesnice na druhý. Co je na Ostružné zajímavý rozhodně, tak to je počet kontejnerů na tříděný odpad. Údajně je to obec, která vyhrála první místo v třídění odpadu v roce 2015. A dokonce tady je pamětní lípa, která byla zasazená právě díky této akci a vlastně vyhrála keramickou popelnici. Vzhledem k tomu, že je to tady hodně eko, tak tady samozřejmě na obzoru můžete vidět větrné elektrárny, kterým já říkám ventilátory, a jsou slyšet na kilometr daleko. Kromě vlastního pivovaru, který vaří pivo s názvem Cestář, je tady i několik hospůdek a zaujala mě jedna, kde točí teda Holbu, což je pivo hanušovický u Bílého vlka, a tady nahoře se ten vlk dokonce, chtěl jsem říct, grilluje, ale on leží na saních, pacholek jeden, moc hezký. Ostružná je samozřejmě i lyžařské centrum, to se dá poznat podle toho lyžařského plotu z lyží tady pěkně, ten jsem viděl naposled před 3 rokama v Obervízentálu, zatím někde jinde. A myslím, že jsme na konci. Ne, nejsme na konci, ono to pokračuje, ona se rozlíhá tak trošku jakoby do široka. Takže průjezd, ano, tam je to úzký, tam je vidět z jednoho konce vesnice na druhou. Ale
tady můžeme dojít až buchví kam. A tady v jedné horské louce najednou zvědavců celá řada. Běželi, ale my nic nemáme, ani je krmit nemůžeme. Pohladit se nenechají, protože oni si velice dobře jsou vědomi tohoto elektrického ohradníku. No pojď k nám, pojď. Ale bacha, tady jedla, ta svině je elektrická. Jedna ze specialit hanušovického pivovaru Holba je i tenhle ten keprník. Je to 12, chutná lahodně, docela jsem se na něj těšil. A uvidím, jak zítra bude chutnat keprník, protože tu horu zítra vylezem. To bylo ale tekutiny. To bylo tekutiny, není na to se pořádně vyčůrat, ale takovýhle prout opravdu nemám. Tohle to je trošku něco jiného, jmenuje se to vodní trkač a slouží to k transportu vody na výše exponovaná místa. Prostě šerpadlo. Tak, nalezena tajná schránka. Teď už jenom zapsat a zalogovat. Bouřka v horách nic moc, ale mám jednu takovou dobrou radu. Zastihne-li vás děti živel v poli, lehněte si do brázdy a odhoďte vše kovové. Například pluh. I déšť tady vypadá tak nějak líp, jinak líp.